Ahoj, tady je Petr Pan Hochman a já se s váma dneska chci podělit jenom o jeden krátký příběh, nic víc. Dneska jsem měl návštěvu a dělal jsem kafe a čaj v návštěvě a jedna známá, když jsem jí dones kafe, tak říkala, mám těžký život, takže si to osladím, kde máš cukr. Tak jsem dal cukr a slyšel to malý kluk, nebo malý kluk školou povinný už, a říkal, já mám taky těžký život, já chci taky osladit. A ve mně tohle to hodně moc zarezonovalo, proto vám to teď takhle předávám, tuhle tu zkušenost moji dnešní. A říkám si, pokud říkáte takhle veřejně, třeba i jen ve vtipu, že máte těžký život, tak sledujte třeba taky, kdo to poslouchá, protože ten kluk, ten malý kluk, který si nezištně chtěl prostě jenom taky osladit čaj, nebo co se mu to nabídnul, už nevím, tak prostě má teďkon ve svým malým mozičku, že má těžký život. Přijde vám to vtipný? Mně to moc vtipný nepřijde. To je vše.